Richard bude nějaký poslední, jo. Ne, Já půjdu po banána. šum jak první Jo. dopoje po... Jo, dík. Kámo, bude rychlý. Já jdu po banánovi. Šum, ten. Kásti všechny. Richard a laser, kámo. Ty ne, what the fuck? GG, mám vole zamožený. No mi to bylo jasný, kurva. Dobře. No. Prostě kámo, a tak je strike, vole. Dobře, tak mě to zaubijo. Řekl, tak je strike, kurva. Stalo se to. Počkej, vole, já mám mít nebo... Dobrý. Kde je poslední? Kde že? Řekl, tak je stack, kurva. King, vole. Nebo jsem vole. hlouchej debil. Back, Apollo. No tak sorry, vole, ty Gonna slip second Salas. No, jak jsme češi Jdeme, víš. vole, jo. Ty mi můžeš to psát. Jen katy. Už katy a second. Come on, teammates. Udělání katy. Opají jasný, Jedem. vole, že poslední Jedem, se boys. Richard po Richie. Richie zabij se, vole. Ty vole ne. No tak to je v prdele. Cože se řekl, chudák, vole. Jo, dá. Like, come on, teammates. you Já got jsem this, chudák, nigga. já budu stát, kamo. Great. Ty A jsi že pičo, šel, vole. Ne, Tam je já- asi jediný, který je já katy. Já jsem. Hej, co to? Tak já tím pádem, No, já jsem zase vole Ona Bex. mě len, on je tak mokrý. Já jménem běž, jdem nahoru. Dobrý, já ho můžu tam hotoč. Já to se dá konc. Můžeš vysnám. Pojď, vidit. Nevidím. No, moc. Bender. Říkám, já můžeme jim pomoct. Ne. Okay. Ty zase můžu temka. Čas zabít. Kámo, kde jste, vole? Kámo, Richie, brzo strolíš. Jak se nám poje všichni No, protože mám nějakou dohodu s mainem, ne? Co nebudu dodržovat. Jakou dohodu? Ježíš, tak se Dobrý, třeba kámo, poser, kámo. vole. Tak chceš se zlepšit nebo ne? Halo? No, ale kámo, on je neměl až No. moc dobrý, vole. Dobrý, já myslím, No že tak to ty zase jedna, jak nechci, se furt vole. zlepšíš, ne? Když aspoň budeš stejlovat chvilku. Tak pičo. vole. Nevidím ho. Kde? Tu je. No, garden. Ale proč to dáme, to dáme. Hej, Table stack. si Forza neber tak seriózně, prosím tě. Dobrý, Jsem hrál, vole. tak já jdu po Forzovi. Do zadní. Jdu po Richímu. Já jdu po Forzovi. Jdu dead. Nechte mi Richarda, kámo. Ty, Jdeme kámo, se ti pomoct. můžeme main, vole. Ne, tak mi Tohle pomůže, no. spadnu, vole, No. idiot. Alright, nevím, kdo to je, ale je to absolutní Inter, vole. Kvůli němu teďka dostanu tak. Nerozumím, on je Já, černý. a taky. Teda pičo, Forza. A tak, vole, kámo, já řeknu, že jdu dead. Bych ho měl, No, ale vole. on není Čech, vole, Kdyby chápeš, koukal no? bán, to říkal Reta. Nerozumím. Let's the ground. Kdyby já to spadnu, vole. Do prdele. Dávám tomu co? Nevím pičo, nevím pičo. Ona je Kámo, dobrý, dobrý. Pojď laser. Pojď laser, klač. Show them underbranching laser. Underbranching. Jdeme zem. Oh, oh. Ne, mi se zapnu menu. O, jde Oh. to! Mi se zapnu menu. Takže to bylo Já laser. budu. Jo. Ne, na tobě. To je taky catch. Ok. Jo, spadl, jde nahoru. Dobře, ne? I na stampu. Oh. Controller issues. Tak, no.
On nechci Forza na týmu, můžu swap na týmy. Może teď si věřím, borci, teď si věřím. Jo, Kameta. Jo, teď si věřím. Kameta, borci, kameta. No. Kameta. Jedu Cože? s tebou. Můžu? No. Fuck you. Jedu tam. Já budu pivo, sorry, pivo. Banan docela mi dostal šiton, že se přišel. Člověk pojede buď Richie nebo laseru, ale. Umírám na jiný, a teď mi nemohl to letek. Dobrý, nebo to je Richard. Budu teď tím back. Jo, ne. Krosa maila. Nice. Já jsem zabil teď na tak pěkně. Ty to Kde je další? Nevidím. Jo, Blender. Už tam. ne. Pavle. Běžel rybečkou, jeď! Pojď vám, běžel, no. Ne, a mě co pes. Kde je ten? Kde je banan? Ale my kontrolujeme. Outrun. No, dobrý kámo. Connected again. To je stump. Co já? Nevidím. Kámo, vyslat? Blender. Je to on také úplně vloží na stůl. Budeme první take boost. Ne, jako fakt laser, kámo, a ne, on to si úplně jako čum, on dal sa toto čum. To je pořád koms. Pojď, nejvole. Bacha, je to jeden. Já už nevím, pičo. Come on, hawk. Jde. Já jsem panikařil. Ne, jo. Je nahoře na platformě. Je nahoře. Je nahoře. Vole, pěkně. Katováš. Teammates cut? Silně, Question jdi mark? silně. Mám ho. Dobře, laser. Dobře, laser. Jaký tag? What tag by laser? Dobrý. Kevin, jdi si flick? Hajzla. Já? Tak je retard. Taky kokot, vole. Ale tak co děláš? No, on si to nechal to? tagnout. Takhle. Proč taguje, vole? Když taky pič, abych On si stejl. nechal On tagnout. banán mě tagl, prostě. Gra. Padni. Aj, sera. Je, vole. Debil, no. Čurák, ze strany. Kdy pak casting? Caster. To je 967, tak to je výborný. Budu se mnou hajlovat. Yes. Aj, My. Hej, čekej, mám 10 sekund, asi jenom číst Hajzla. to. Lances. Jo? Tam banána. Přestaň. Já jsem to nechtěl udělat. Hej, Mos, No, nikdy nic. Dobrý. Fakt? Ne. Mosa, zde jsou všichni. Budu pak gamba večer ještě. Jsme ready. Majna, Jo, prosím, když screenshot, já jsem mohl Smíš, vidět kam vole. někdo. kurva. Co je? Slyšíš mě, ne? Tak, dobrý. jo. Aj. Jo, A ty dík. si to zaskoupíš? Či ty už máš 0, ne? Ty A já- máš cheat. Ano, Já mám. No. Teď se... Aspek. Okej, tak já jdu. Hej, já tu roundu to zase maxoval. Já přijdu po někom, jo. Já to poznám, kde jsem to byl. I go death! Kámo, co jsi za debilka, vole? Je to, a pořád jde. On spadne. Do pressure. On spadne, prosím. Nice, doubling me. Dobře? Vole, je nemá rád. Pořád je to last. Tady. No, tu prděláš se. Vyser jsem na něj. A proč to rekule? Já nevím. Já jsem říkal, že jdu po Drží, tom, ale drž mu. tomu Forzu. Proč já, vždycky, proč já?
Someone chow me, yeah? Someone fucking chow me already. Je to. What the fuck? Nic nevidí. Last, yeah, Co je? back. Něco A to laser. To byly lasery, zůstaň tam. Laser, the pressure. Oh shit. Oh, zabij. Co? Jo, kurva. Masa, No prd. ty maxuj, nevadí. Jo. Main tým do toho, vole. Pojďte, to. Wait, Můj tým, vole. vyhrám na čas? Vyhrám na čas? Kam jdete, kom. Bro, Sage. Já myslím, že jenom Jedu kastíš, fakt. Tak jdu Bagel, nebo jdu Apollo. Tak já už s tebou baky. Čekám Jimmy. Pojďte, Tam mod Speciál ty demente, vole. pitch. Tak to jo, tak to si můžu začít snažit. Jo, Yes. You lock the fucking guys. Jdu po zobě, Ježiš, nechoďte repiu. nikdo po zobě, já jdu po zobě. Ok. Já jdu po banánové jako vždycky. o terora. Jo. dobrý, vole. Zatím to. Tam. Hovno vidím, vole. Mám. Blitzpad. Zabij mikrosem. Ty vole. Kámo, můj banana. kontrol. Doslova operator. Můj kontrol. Dobrý, report Jsi laser. na grand, vole, jsi tupej. Zdi sám, myslím, že to kontroler. Já nevím, mě teď double stack main. Vole, báš strát, vole. Jdeme. Zdi tam, Backball, house. Stupec, vole. Jdeme. Ok, jdu na zabíjat. Fucking bias, vole. Dobré. Tak, Kurva. vole. Ale on jak mě to je, kde debilní. Restart. OK. Tohle banán. Píče, vole, zajebaný, skurvaný. Hezký. Ice hawk. Dobrý. Jdeme. Tohle. Nevím, já jsem už tak asi 5krát, ty Jdu vole. Bagel. Bagel. What the karat? To můžem dát point. Ale chtěl jsem se disknout kontroler, kurva. Mi se disknout kontroler zabila. Nechte mi laser. Musíme si je mutnout. No, to je jedno. Teď ho vyžeru. Tak já se unmutnu. Já jdu potom. Pojď zadublovat. Podobovat lasera. Já ty ti sedu, vole. Já jdu po Jdeme někoho. tím Ale dál. nechci, kamo! že Fuck retard! ty jsi debil. Richarda, vole. Kokot, vole. Asi Jo, jo. jsi debil do piči. Super. Radši, kámo, vole, buď jak Zeus. Trošku malo. No, ale Zeus. Zeus comp. Edit. Banana. stable. Zase hezký tak ode mě. Odběž! Hey V, you're in our team, not theirs. Právě faku, Okay. faku. Vole. Chainter se škuruje po tobě. Triple laser, Me? Triple laser. Deathwall, okay? Yeah. Já si salonu Včko. Warning Já pro si nás na beru peaking. Forza, jo, já si jdu po Zrubu. Forza. Jdu po laserovi. Brďa, já tě spal. No já mu ukážu Prejhawk, dám vole. No, tak. Podle plánu se mi dá. Kam jsem inter. A on se stack debil. Surprised Jen hasn't sent out a reset yet. Not complaining though, just saying. Philip, you're not dropping a galaxy, dude. Fucking Hi Jen, I'll see you later. Natočíš to? Natáčíš. Thank you. 4krát. Philip, you're not dropping a freaking galaxy, dude, okay? Come on, bro. To mi pošle Come on, bro. 4krát juk.
Jo, sorry, už nebudu. Richie, dále bacha. Dobrý, haj, to jsem sa. Dopředu, žádný karty nejsou. Jo. Prostě dopředu. What? Nevidím, Richie, nevidím. Kamo, Vůbec nevidím. fucking Dopředu, žádný karty, fakt, absolutně. loud. Nekapeku. Kamo, ale já Netrefil jsem. lower. Jsi tak lucky. Dobrý. Zatím pojď, máš dobrý. Not in me, Cardi. Out of cover, I said lucky. Nevidím. Not in me, Cardi. Cardi, not in me. Airstrike, nedám, teďka dopředu, na tebe. Airstrike. Juke. No, perdole. Počkej. Takže tu se kontrolu. Ne. Get Ty tag jedno, laser. ty Where's that? Musím, taky ne. Ne. Yes. No, to mi nebaví do piči. Kam jde to? Musí se více snažit, maine. Já Nebaví říkám mě to. čuráku. Počkej, va. Jdu na banána, protože to je Cardi, největší not in kata me. světa. Já si jdu na banána. I guess yeah. Ty na zlobýho a Richie, ty na maina. Nice. Ale jsem se toho po mně, prostě jdu back. Yo, fuck this guy, yo. I don't go for it for the start. Fuck it. Cardi, not in me. Cardi, not in me. Bitch. Ne, ty piče. Cardi, not in me. To prdele. A tu. Cardi, not in me. Cardi, not in me. Jdu do trachy. Cardi. Pojď doublovat se mnou, pojď. Ne, kamo, maina. Mám zlobýho. Ne, maina. Nevadím, je fakt. Máš Cardi? Ty čurák. Kámo, mejde, ty zase čuráku, refři do pornajn. Nebaví mě to čuráku. Dobrý, Break you, že vole. jsem tě tekl, ale byla to dobrá hra. Fuck you, já to vádí. Já to jdu za chvíli, Morce, mě nebaví. Nalej to jméno ještě. Mainem, To prostě je- se více snaž. Dáme to dáma. Bude držu. Tam jde to, ten retard. Proč jde tady? Zase po Forza. Hold down! Sub 5 laser, sub 5 debila. Ano. No, Cardi! Mě tak nezlobí, vole, jak mě... Cardi, no! Cardi, no! No, Cardi! Nevím, nějaký ten Volt nebo jak se Jo. Jo, jde. Bro, airstrike, airstrike. Jde na groundu. Bravo. Straight, bro. Fuck are you doing? Straight, nigga. Na kde se myslíš, že sobě? Na banáne, to byl hezký tag, to se musím přiznat. Yes. No ty jsi Inter. Okay. Vole, ready. Q. Nigger. Dostal se ode mě tak drž hubu. I'm feeling like Prime Crawler. Come here, laser. Kam, vole, laser netrol furt, dělej, vole. Čuráku. Shut the fuck up, fuck. Hey Richie, já jsem Krolo. Ty Prime jsi Krolo? Co víš? Kluci, Zobíš, jdu děláš na banána, prdel, jako. jdu na banána. Já ho Jdi hoknu, dobře, nechoďte po něm, já ho hoknu. Já jdu, Tak se ho Já chci jdu. pořád. Co je to bude? To tím... OK. A proč mě vidíš čuráku? Hello, Prime Crawler. Hello, Prime Crawler. No, Grand Campíš, hajzlák. Ground Campy, tak? Inter, sub 10, sub Co si myslíš? Ti říkal sub 10. Yeah, get that side. Cardi, not in me. Tagged by laser, tagged by laser. Fucking nigger. Oh! Oh, boy, Cardi not in me. Cardi not in me. Yes.
Yo, shut the fuck up, nigger. You spent all my fucking money I gave you. Internet posreme, banán. Jo, Richarde, by the way, koupil jsem si zase 500. Děláš si prdel? No. Hej, myslíš, že Dobře. každý Já to si je taky bosták, koupím, ne? vole. Tak budeme pak gamblit, ne? To je bosták. Yes, Pojďme, ne? yes. Dáš mi třeba 20, nebo si mám koupit? Nic si nedám. Fucking nigger. Banáne, banáne. Jau, kurva. Imagine. To je bosták. Rozcházím se s tebou. Ne, A Richarde, pojď. Debile. Ty budeš šarde. Pojď ty se. Debil. Pojď, pojď. Už se dávno rozešli. Shut the fuck up, nigger. Jsi hnusnej. ne. Nejsem A ty černej. tvoj. Vezmu si banana. Vezmu si Vole, banana, seš aby... můj speed. kurva. Trošku rychlejší. Ne, Já už dávno spím s bananem. Já ne. víš co? Ty jsi No, mě- stejně tak ty jsi mě co? podvedl. Banan. Ty jsi mě Nebo tak podvedl. zase. Podvedl. Fuck No up. dělej, ty poslecni to už do píči, mě nebaví. Tak to líbí. Kámo, mejne, prostě řekni Cardi na mi, prostě. jak Musíš být troll. jak Richie, musíš být Karli. držu. Ne. Shut the Tak. fuck up, you fucking nigger. Držbu, Shut the fuck up, you nigger. držbu. Tak, věnul jsem se všechny kromě Richie. Jáš si prdel. Concrete, you nigger. Debil. Hej, Richarde. Yes. Tak já pak dám šerku na gamble. Tak. Pojď dobrat laser, pojď dobrat laser. Pojď. Laser back. Já budu... Spadlo. Kde? Oh, No prime crows on me. save me! Holy down, holy Držbu. Já se bochru. Prime crows fucking me! Help! Why are you... Nigger! Fuck, can you get out? This is my spot. No, Forza. To se mnou volá. Nikdo na tebe nejde zatím, takže jsi v pohodě. Já zade ten kid. Jsi v pohodě. Díko, díko! What the fuck your name is? But what the fuck are you doing, nigger? Stávám second. Mně se vybilo VR. Relax, To by bylo líbno, nice. Jemu se bylo VR. No moje tu je jasný, že to by... Tak kdo jiný by to líbilo, vole. Když mi to klouže ty kontrolery, vole. After this round, before the... Ty vole, mě se to sekne, 113 vole. Něco vymyslet, prosím tě. 3-2 Co? to main's team, the point goes to Richie's team. Okay? No se sudí nový tým, nějak to Okay, vymyslet we're prostě. making new teams, okay. I'm Byli gonna 2 na 4, já Richie. One No. captain is... To nedáte, kámo, to nepůjde, oni vás netaknou prostě. Ty jsi taky nigger, je to fun scrim. No a Zlepší co? se, Oh, yeah, Já chci no, to on to bude na piču prakticky. Zlepší všechny, si když jste doubling, dobrý. aspoň team chemistry. Až k vám Já bylo jsem- týmu laser do prdela. To je Já jedné jsem si banán. reflektivní. Moc se vyprostíme, řekni to. Hej vole, banány, ty Okay. nejseš ani tak dobrý, tak držu, Tak vole. první tým bude... Já May, Richie, a nikdo. Banán a Laser. Wow. A Richie, Forza a... Kdo tam Pojď sem, ještě? pojď sem. Mejne, Čekaj, mejne, B. pojď sem. Asi Alright, nám so it's ty me chudák. again. Kdo ještě Forza, na týmu? pojď, Forza. jdu to vyhrát. Forza get tak. Jdu to vyhrát, jestli ty... Ještě laser tam, kámo. Tak mě to Forza, laser, ať proč jen mluvit ve nebo vašem ne? týmu. To jsou všichni. No, promiň, co? Ne, to mě nezajímá. Pojď, jdem to vyhrát, Ať je jo. dva To ve je pořádně DC brančík, já embrace od tebe. Ne, tak. Tak jo, tak počkej, Kámo, já ještě zabili, nevím. vole. Laser Embrace. nechce tak, oni se budou hrát, tak potřebuješ hrát s těma. To main nechce, banán chce. Hokuju No taky nechci, vole. Ok. To vole. Máme Telefina. jednou A skóre, pojď nebo po mně, to- Richarde. Nás si řeší, běž po něm. Takhle to ne. Po banánovi? Ok. Jo, jdeme Ne, všichni po ne, banánovi. pojď po mně, vole. Čuráku, vole. Jo, všichni jdem po banánovi, jo? Jo, kvadruple banán. Do prdele. Nejde, pomoc mi. Co mám dělat? Ale běž si kámo na tohle, proč jdeš tak. za mnou? Ty prdele. Hry kámo, zabij si se. Ne,
kokot. Tak to je subset. Ej, vří banánový, že kokot. Ale kámo, proč já Zabij kurva? banán, ti říkají, že jsi kreten. Sub 7, chlapeček je sub 7. Co mi to říká? Nečekej. No, Zombie ti to říká, jestli debil. Hubu zabít. Gonna wrap around. Don't go follow. Dobrý vole. Mejne, běž prostě rovně. Řekni to banánový, že ho mám na... Playboy Crafty! Ty vole! What? To jsem si kliknul. Straight through, man. Ty vole. To mrdám, vole. Řečí se tady čuráku. Se banana. Dostal jsi nějaký Nic, chatek, vole. ne? Dostal jsi nějaký chatek, ne? Drž hubu, vole. Pomoc, Sub 7, pomoc. Imagine sub 7, chlapeček je sub 7. Ještě aspoň, víc co To bylo liší, tak asi nám slabší, ty vole. Jsme tak na drupl. Kde mám Ej ty? banana, ej banana. Řečí, nesnaž se banana. prostě. To fakt jako jenom katuju. Řekni to banánový, že ho mám Je naši malého. roundu? Ty vole, Richarde, ty mi tady dáváš motivace, potom se ani Řekni banánový, že ho mám malého. motivace. Oni holkli. Čo máš co? Že ho mám malého. Dobře. Prostě, Čo vole, ty máš malý do zubí? No sorry bro, já jsem něco dělal. Mamo. dobrý kámo, Říkám, že vykinuje banánový, že ho mám malýho, vole. Malýho pingví, vole. Taky. Vám Zombie ti říká, že máš malý opět. Ještě Zeus. OK. OK. Čas byl minuta 33, jo? Hej, zvládneš je nové 4? 3, 2, 1, runners run. Možná. Čuráku zasrali. Jméne. Nebo, Stav minus takže 10. tak. Já jsem... Poslední zabil si Warning pro mě a warning pro mě, tak co si ty. Hej, počkej, ej to, jak si komentovat, vole. Double loss. Oh! Oh shit. Jsi nigg. Fordo na tebe. Slepni, co děláš, vole? Ty vole, ty jsi Na si tebou. tak- Nahoru. Furt nahoru. No to, ok. Jdi na stamp, jdi na pig wall. Jdi na pig. Dělej, hokoj si tě, jdi na pig. Žádný Cut to back. nejsou, panelně, protože úplně instant. Cut back. Nechat nos back, nevadí. Hej, ale vole, Vole, jde. on taky, hej vole, ale tak moc to není, ne? Oni takhle nemyšli, pane, a zobírají půlka polámy velká. Ty vole, to je Game Sense. vole, OK. screen, vole, nesmím. 40 sekund. Table stack. Takže ty mi probej novo. Jako mám to? Mám resetnout skóre nebo ne? Ty jsou to nový týmy. Tak nahrajem na... Kora, je to prostě jedno. No týmy jsou úplně stejný, jenom... Nemáme Dobrý, tak já teammate. to prostě nechám to skóre a prostě budu hrát třeba. Počkej, table stack, jsem tady začal table stack. Table stack. Table stack. Table stack, 10, 9, No 6, tak jo. 7. No tak mi to pošli. Hej, já můžu nějak udělat, abych tam šel si Můžu dělat, postavit. dělat komentátora. Jo, pouštěj to na tvůj kámo Dělám rovnou. komentátora. Jo, Vy to budete Jo, děj postovat. komentátora. Prosím. Nevím, jak se to dělá. Wow. Wow. Dobrý, Jmenuje se to netagujo, prostě netagujo. tak? 10, 9, Utíká ten čukák. 7, 6, More. Vy to Kurva, budeš Mura. postovat na TikTok? Nevím, prostě jo, ne, asi ne. Ale nejspíš ne. Kam to dáš? jo, A ty máš repráky, Moses? Co? Máš repráky, Moses. Kamo, já to nebudu postovat, tohle je vážně interstream, víš co? Postuji jenom proti háj. Máš to? Repráky. No určitě vole. Kam jdeš maina? Forza. Proč zabij? Je tak. Kam Se jdeš zapni, main? vole, a dej si tam k tomu mikrofon a tam budu Potřebuji vědět mluvit. info, pojď Forza sám. a laser tak. Buď jak Zeus, ukaž mi ho. Kluci, já jdu na banana, nechte mi Dobrá, banana. a když to funguje, slyšíš Všechny sebe? banán. Čekaj. 3, 2, 1, runners run. Slyšíš sebe? Všechny na banánu. Slyším, no. Má drupl banana. Jo? Má drupl banana. Jo, Richie? To fungovalo celý to Co? jako. Co? Všichni na banánu. Tak já se, Kamu to, tak, nepůjdu. Nemůžu. jo no, Kam jsi takový nigger, ale. to je jedno. Sorry, ale tak dodržím slib. Au, laser. Oh? No pojď. Pojď, Onyx.
řekni hlavně. Najdi high press string tomu. To prdela. Jo, až to dohrám. Co dělám? Co jsou jí kokoti? Ne, nejde! Oh, nigga! Okay, Já taky chci být vole, jak je dobrý ground. 3 sekund. Pomene si go, tak můžete jako najít ten high prostě, ale on to klidně raftu a castnu. Tak, tak to beru moc. Protože Ne, já bro. nemůžu hrát, no. Budete gameplay zvolat. To beru moc. Tak ještě chvilku bych to hrál. Pak Ještě bych jednu moc- round jsem dal. Jo. Dobré, potom na round to líbnu. Tak, OK, 3. Pak mě zavolej Richarda. tak. Do prdě, já to poslal. Můžu říkat iba casting? Ukážu, no. Ale počkám na tebe a pak budu gameplay. Okay, pak budu gamble. Na targeti mě, nechci mě na poslední, jo. Já blbek vždycky, vole. Už ty targetíš. Ty jsi ani neřekl. Zabij, já skvělý casting aspoň. Kámo, netargeti mě. Ale mě jaký target, ty čuráku. Co myslíš? Cože? Já skvělý casting zabij. Co s castingem? Je dobrý. Jo? Nejde. Třeba nutřiho mapa na piču, ale všichni. No úplně na piču ten. Wow, nigga. Ty pičo. Že ho vypakoval. Pnde. Má levo než kolik moje, tomu Včku. No, kolik? Kolik Třeba- myslíš, že moje? 10. Tomu 6, no. Piča, takhle S, jo. Dobrý. Tak fakt, on je mu 16, tak já mu hrozně malý. Who force the ground back A saying? prostě. Pojď Forza, pojď Jak ty Forza, jsi tak embrace dobrý to. tracking, Embrace kámo? Ne, pojď Forza, embrace to. Piču? Shaking your head gives you an advantage. Pojď. Hej, ale Mozes, chci vidět tam, protože koukej, co se mi stalo s kontrolerem, jo, vole. Ty pičo. Kámo, to jsem mohl mít. Grand Max, ale no game sense. Minute Takže 16, takže point to back. nějak nehodí. Dobrý, Richie, čau. 3 pro maina. Zdar. Jdeš maina? Takže jaký tým je teďka? Jdete mi Richarda do týmu. Ty máš jako mega dobrý casting, ty vole, ze všech. Na 4? Proč? Ty jsi tak dobrý, kámo, plynulý. Tak proč Ne, tam ne, nedáme Ne, jedna ty na jsou 4? dobrý. Dáme jedna na Čemu? 4. A vy to dáte na 4, ne? No, teď Všichni proti mě? takže všichni kromě Richard get Okay. tagged. Everyone but Richie get tagged. Teď to bude většinou Lazar, get tagged. Laser. Už to je 30, ne, to povede. Ne, tak to už pousni. Dá to roundu a pak jdu. Banány. Jo? To až ty rekordy, Richie nebo se tam mohou vysrat. Vyser se, Chci vyzkoušet nějaký nový vyser level. se, vyser se na to, prosím. Mám všechny. Kámo, já jsem tam Zkusím nějaký tag. Dobrý. Ale jsi inter, ty vole, úplně inter seš. 3, 2, 1, runners run. Máš prostě dohrát do roundu. Ale tak ohoď. Dobrý, ale to bude time Nejseš case, takže bude ohoď, Ale snažit. jsem. Ale jsem. Nejseš. Nejseš. Zdraj, tam máš, jsou 4. Dobrý, jdeme na mě. Takers tag. Kde to? Ok, už je paint. Do second. 4 v 1, vole. Dobrý, tak chaseů, vole, právě nikdo jiný. Aha, hezky. Jsem říkal, že to bude další. Asi 5 sekund. Tak ten juk nevyšel. Když si vakšu. Okay, Richie get tagged. Do zadní, kluci, jako vždycky do zadní. Aby viděl Forza, Okay. aby byl debil a šel za mnou. Tak já jdu. Prasa. Tak jo. Okay, 3, Dobrý. 2, 1, runners run. A tak jdu pořas. Takers tag. Aha. Ordin pejk, Forza. Kasi banána Moses. Krásný Furt run. teď ti pejk! Ta. Ty piču, hezky, vole. Kama to overshot, no. Ne! Kakao. Forza. Forza, běž na mě. Níž. Nevím tě. Vidíš? Nevím, nevidím.
Co uděláš? Typuj. Kámo. Jak to, že tam co stál? Tak pojď vole! Tak pojď vole! Dávajte někdo Forzu, Ty vole. se bavím. Nepotřebuje, u mě to pěná. Pojď! Nahoru, Forza, vyskoč. Oh. Blядь, já spadl. Ty jsi zmítnul Forzu? Já neslyším totiž. Nejsi tak ty jsi takový hok. Ty vole. Říká si Včko. Krásný Včko. Ty vole. Banána. Tak Neslyším jenom tě. se. A já mluvím! Debile, vole! Tak jsi tak mají na týmu a už to mají. Ale já tě mám mutlýho, já jsem si tě na mute. To je retard. Okay, other team is back. Já si tě mám Já na jenom mute. poslední running kola pojdu. Budu nějaký... Pojď na mě jdu. Já taky už půjdu, já chci vidět Okay, ten pomalu start, ten casting. Okay, get back Forza. Okay, 3, Start. 2, 1, let's go. Potom jdu borci, jo? Já taky. Jo, všichni jdou potom, ano. Já jsem žiju dávno. Půjdeme do kolu, ne? Potom ještě klidně může klásit další skrimy. Já mám trošku víc času, Richimu. Kde? Tak už tak. Technoblade. Fakt hodný. Dej lock in Richie. Tak to mě zajímá, Nečí kámo. se, tak katofujte, vole. 1v4, kámo. To byla Jo, fakt, tak vole. hezký, kámo. Good team, good team. Just be maxuj. Oni budou strašně kámo. Všichni budou na groundu. Ty vole. Ty piče. To byla juky. A co je dobrá? Dobrý to. Tak. Už budete všechno. To nebaví. Jo.